Více jak 4000 návštěvníků navštívilo v slunečnou neděli 21. srpna pražskou zoologickou zahradu a mnozí z nich si nenechali ujít křest nově narozeného hrošíka. Tohle to je 11. odchované hroší mládě z Praha. Otcem je Slávek a pokud tady ten cvalík bude jednou takový, ten za vašimi zády. Že jste na mě koukal. To, aby to nevypadalo tak hloupě, jako že to tady čtu z ruky a říkám si to pod nohy. Tak má šanci stát se jedním z největších hrochů na světě. Mezi desítkami jmen, které mohli návštěvníci zasílat prostřednictvím Facebooku, přímo řediteli pražské zoo se objevilo tak trochu jedno netypické. No ale také se tam objevilo jméno Váleček. No, mě se strašně líbilo, jo, ale říkal jsem si, ježišmarja, tak co na to řekne pan Eben, jako. Já nevím, Marku, jak jste se vyrovnával s tím, že jste byl jako docela asi dlouhou část života pro lidi, pro veřejnost Váleček, nebo nebyl? No to trvá ještě pořád. Já jsem vždycky doufal, že už se pak zapomene a on se pak ten seriál reprízuje a další generace se tím zase infikuje. Tak, takhle, nic moc to není, ale dá se s tím žít. Popřát novému přírůstku v pražské zoologické zahradě přišel i starosta městské části Praha 8 Jiří Janků. A já tady tomu hrošímu drobečkovi přeju hrozně moc krásně prožitých let v jedné z nejkrásnějších zoologických zahrad na světě. A jak starosta okomentoval pro hrocha tak trošku netradiční jméno? Pokřtěný byl Válečkem, na jméno Váleček, já si myslím, že je to symbolický, křtěl to Marek Eben, takže krásný jméno a myslím si, že pro, až bude jednou dospělý a bude mít ty 3 tuny, tak určitě velmi příznačné jméno.